jsem dějící, já jsem dobrý, já jsem tady zase tam. Tak ti pozdrav aspoň. Mluv aspoň něco. Pindy. Já jsem to slyšel. Co jsi říkal? Pindy. Jaký pindy? Tykr! Jo, tykr! Ty jsi pro tygra, jo? Já ti pro něj přejedu. Takže lidi, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu budeme reagovat zase na TikTok hashtag 3. Tak znáší? Vlastně, to je. Znáš? Very good weather. Lidi, dejte odběr, abyste se připojili do tygr rodiny. Jsou pindy, bebe. Jsi bebe, ty jsi to nejebne. Je to psaný pindy. Tady v prvním videu se asi už budeme prát, nebo já nevím. Já bych tam nechal peněženku, klíče, mobil a otekl bych. Začal bítku. Jak bys začal bítku? S tutem. Takže lidi, napište s vámi do komentářů, jak byste začali vy bítku. Až běž, já nevím, třeba tady nějaký dát nějakou zeď, mu zavolej a běž s ním natřít zeď. Mě došle slovo. Musím podívat do kalendáře. No. Budem hledat přes Google nějaký argumenty na ten těch tělok, protože nám fakt dochází jako slova, tyjo. A my si jsi tu šne. Vyfilo ty Cením ta zubama ty mezery. Tam, tam proplave kapr. Nejde, ale to má to význam. Jak je to měla význam, že otevřela tam v půlce videa pusu, ty veš. Nejde co říct. Je tam něco normálního prostě, normálně, něco normálního tam dej, prosím tě. Až ty ve stavti těku na proskostu. Asi dám tykr. Co moc nekope? To je nejlepší. Jo, tady je nějaká šťabejzna, to se vezmu brýle. Chci takhle mrkáčka hodit. Potom, co ji vidím na těku, tak chci mít opřední kolování. Nasad si brýle, aby si viděl tu kočku krásnou. A jde na to. Pravda byla sličin, pravda byla sličin. Ona je na záchodě, ne? Ona je na záchodě, sere a natáčí TikTok. Holka, ty nejsi normální? Já jdu taky sera na záchod a budu natáčet. Na hajzlu si dal tuto. Jak se propadl k sobředu. To je normální, vole, se natáče při sraní, vole. Když se nikdo nebude dívat, tak spolu můžem dělat věci, co by se dělat neměli celá země. Ať to slyší kotě, já jsem do tebe blázen. Jsem důvodem, že by slibuju love you 3000. Chlapče, s tebou bych nechtěl mít nic. A to ani v noci, ani ve dne. No maximálně tak večer můžu skládat pucle, ty vole. Ty vole. Bude dobře, ve tmě zima. Ani nejsou slova. To nejsou, jo? Jako. Pro interno. To těch čeků. A my fina by potřeboval asi tygra, ty vole. To nejsem načte, tak budem tři díly mít za sebou. Takže lidi, asi ti čeků už nebudem natáčet. Měla najzera, vole, vyfinu nebo co. Tak to příště se napravíme a dáme ty vyfině tygra, aby byla rychlejší, aby byla víc nakopnutá a stálo to za to. Čumíš jak debel. Nechte mě bej,
Dobře, necháme jí bejt, jo. Necháme jí radši bejt. Nechte mě bejt, neptejte se, co mi je. Nebylo to v pohodě včera a není ani teď. Kdybych měl napráskat kámoše, tak budu radši. No prdele! Ty vole, ona fakt ta holka brečí. Ale tuto je úplně normální a každý si myslí, že když dá, vole, nějaký video, kde brečí na internet, že dostane pozornost, jo? Hodí, budeme muset no nechat bejt. Necháme jí radši bejt, jo? Necháme jí bejt. Když se o to tak prosí. Ne! Takováhle krávo tu to může natručit. Ty jste normální? Tygry! Káma, vole, do piči! To? Věra tam! Z tebe! Pusto, pusto, ať to mám za sebou. Bitch, kurve, kurve, hopping in love from Jerry. They were like, pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that? Kup si strojek a natáče čirčiv. Co děláš teď? Máme jít do píči, takže mi radši pijeme do té píči. My jdeme teda do píči. Je to tím se loučíme. Kopni, ty nakopni to tlačítko like, nakopni to tlačítko odběr. A my se tady s tátou loučíme. A s ním zdar. To tam říkala. Jo, a běžte i vy do píči, jo.